Ahoj lidi, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu si ukážeme novou sezónu Rocket League. Takže lidi, vyšla nová sezóna v Rocket League, konkrétně season 12 a já jsem to teď zapnul, nic jsem neviděl, takže bude to prostě první feeling tady teď na videu. Hned takhle nová mapka, která vypadá zajímavě. Je to jenom prostě upravená tokijská mapa, jestli se takhle jmenuje, když tak mě opravte. A my se nejdříve podíváme na season rewardy, kterými jsou pro tuto sezónu by to měly být právě boosty. Tady, jsou to boosty, který tady je bronzovej, který, dobře, ale tady je, OK, tak ten, tyhle, ten nevypadá úplně zlé, tady champion boost, no, jako mohl jsem začít takhle, že? Tak kámo, tam se mění jenom barva, dobře, platina, gold a diamond, dobře, no. Tak jako, jsou clean, ale zase to není jako nic extra speciálního, no. Ale dobře. Já se tady ten boost nechám, vyzkouším ho. Takže to by byly season rewardy. A my se teď podíváme na Rocket Passech. A tady máme nové autíčko. Porsche 911 Turbo. Let's go. Vypadá moc pěkně. Co tu máme dál? OK, máme tu samozřejmě decal, nějaký boostík. OK. Úplně nic, no. Pak tu máme ten banner ve stylu té nové mapy. Nějaký kola, který jo. Dobře. Kámo, to je paint finish ve stylu klávesnice. Dobře. Co tu máme dál? Burnin, decal. Tak nic extra. Počítač. Let's go. Nice. Kredity, kola. OK. Tady vyplay počítač. Ne, to je ten, to je border. OK, slepice, anténa, další banner a co mě zajímá, kola, OK, not bad, pak tady je trail, já úplně nevím, jako co k tomu mám říct, jako asi používat to nebudu, no. Ježiš, ten topper, OK, oh, pozor, co je tohle? Kámo, to nejsou úplně, kdyby se to dobře nakombinovalo, mohlo by to vypadat zajímavě. OK. Pozor. Tyjo, to je pěkný ten border. Moc pěkný, kola. OK. Co tohle, to je boost? Jo. Dobře. Co je tohle? Kámo, kdo by si tohle to dal na prostě na střechu. Obelisk. A tady máme vylepšený. OK, ty blaho, ten spoiler. Šmaria. Stylový auto toto. Kola. Proč zadní a přední je jiný, no tak to se mi nelíbí. OK, zajímavý banner. Dobře. A tady máme explozi, která vypadá dobře. OK. Trail, OK. Tady. Počkej. To je nějaký divný, tady je nějaký, to jsem našel chybu. Chybku tady menší. A nebo to takhle asi, jako má to být vidět,
takhle, ale i takhle, když na to koukám ze spoda, ne? Ale tady to úplně vidět není. Pak máme paint finish, jako ty, ta folie práskací, ty vole. OK. Border, boost, dobře. Trail. Motor. Dobře, počkej, tady ještě kola, červený. Samozřejmě, že tady musíme mít i tady ten Huntress decal. Pak kola, OK, tak to vypadá dobře. Vypadá dobře, to se mi líbí. Paint finish, low bit. Dobře. Tady boostík. Ještě co mě oslňuje, OK. OK, to nás nezajímá. Pak tady máme banner. OK. Červený. Nice. Tyhle ty kola, který září úplně mega. Nice. Ježiši Maria na Merka. Co tohle? Decal. A ten není špatný, ale. Ten není špatný. První decal, který se mi líbí, asi tady. V tom pásu. Pak kola, dobře. Já. Exploze, která vypadá hodně cool. Ta vypadá hodně cool. Dobře, a pak tady máme už jenom painted věci. Nice, tak jakoby Rocket Pass asi fajn, asi prostě takový jakože to ujde, no. Asi to není úplná tragédie, ale ani bych neřekl, že to je něco, z čeho bych byl úplně jako nadšený, takže tak. Podíváme se ještě na turnament Revardy. Tady. Začneme krabicí. Nice. Nic zajímavého. Kámo, to je tágo. Normálně jako anténa. OK. Toastovač. Zajímavý. Nic. Kola. Clean, OK. Kamo krt. Tady kola, který taky vypadá docela clean, ale nic jako, že by se mi to extra líbilo. Tady trail. OK. Tady jsem skončil, nic. Decal. A ten vypadá. Ten vypadá dobře. Ježišmarja, ten vypadá dobře. Teď nevím, jestli není škoda, že to jako není pokrytý celý, jakože ta kapota a ta střecha jsou jako takhle čistě udělaný, ale možná vypadá to dobře. Rigid Frines. Okay. Pak tu máme kola. Vypadají clean. Statky jsou dobrý. Pak tu máme tornád. Ježišmarja. Boost. Decal. Asi dobrý. Pak tu máme kola. Ty vypadají moc pěkně tyto kola. A docela se i hodí k tomuhle autu, kdyby tady byla ještě růžová, tak by to bylo moc pěkný. Ježiš, Hypnoweb, animovaný decal, no jako on,
Ti by nesví, kdyby nebyl takhle naanimovaný. Tak jsem si, tak je to pěkný decal. Ale takhle, jak se to točí různě a... OK, ale je to ten... Ale není to úplně špatný decal. Jo, a pak tu máme... Explozi. Tornáda. OK, takže shrneme si to. Nejvíc, co se mi líbilo, tak jsou tyhle ty kola. Ty jsou jakože top. Pak tyhle ty, ale to jsou takový basic. A určitě tohle. Rigid Fringe. Yes. Tohle vypadá dobře. OK, OK, dobře, dobře. A podíváme se ještě, na co nezapomenout, je nová mapa. Nová mapa a tu najdeme... Tady. Neo Tokyo. OK. Černá podlaha. Můžeme vyzkoušet ten boost. Dám double. Jo, a jak se tam objeví nahoře ten... ta projekce. OK, ty bláho. Je to takový temný, ale asi se mi to líbí, popravdě. Jo, já jsem myslel, že to bude víc svítit, protože v traileru to vypadalo tak, že to bude přesvícený. Vypadá to dobře. Myslím si, že se tady bude hrát, že se to bude hrát poměrně pěkně. Tak jo, tohle bude asi všechno pro dnešní video. Chtěl jsem to udělat prostě takhle krátký. Snad jsem řekl všechno důležitý, ale já vám každopádně moc děkuju za to, že jste koukali. Jestli se vám dnešní video líbilo, tak samozřejmě napalte like, pokud jste nový, tak odběr. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a čus.